místo předsedo vlády má. Pane předsedo, dámy a pánové, no, já předpokládám, že tahle debata tady vlastně probíhá od roku 2009. A že bylo zřízeno x komisí a x řešení a já si myslím, že to je jednoduché. Buď budeme mít peníze na důchody, nebo nebudeme mít peníze na důchody. Takže jako skutečně můžeme dělat x komisí a můžeme vymýšlet pilíře. Jako třetí pilíř, tam je 4,6 milionů pojištěnců, ten nás stojí 7 miliard korun. Těch 80 tisíc, to naběhlo 2013, 2014, to nás stojí 1,5 miliardy. A deficity byly 2,9, minus 36 miliard, 2,10, minus 35 miliard, 2,11, minus 45 miliard, 2,12, minus 26 miliard a 2,13, 29 miliard. Takže já držím palce všem komisím a já myslím, že určitě, když budeme mít víc dětí, to je super, ale strašně pochybu o tom, že někdo vyřeší tenhle deficit, tak já myslím, že už bychom si měli říct pravdu, že ani žádná komise to nevyřeší. Jo, takže klidně dělejme komise a klidně tady vystupujte ještě dalších 10 let, ale 1+1=2 a jednoducho pokud my konečně dáme do pořádku finanční správu a vyřešíme tě karusely, smích, super, výborně. Takže ty karusely budu řešit 27. ledna v úterý na zasedání Ecofinu s panem komisařem Moscovitym. A můžu vás ubědět, na teda z členských států Evropské se vůbec nesměje. Protože 177 miliard euro pro Evropskou unii, který je rozpočet a podle Eurostatu nás okradou na DPH ročně tady organizovaný zločin 3,2 miliardy, to je 108 miliard korun českých, to je, už bychom byli v přebytku, takže klidně se smějte dál, jako já se taky směju, takže klidně řeštěte komise a můžete tady kecat ještě 10 hodin, a aj tak tě důchody nevyřešíte, protože buď budou peníze, nebo nebudou peníze. Jo, takže je to strašně jednoduché a já vám držím palce dalších 20 let tady povídat si o důchodech. No a co říct panu ministrovi Babišovi, ten prostě nesklamal, ať řeč o jakémkoliv, ale stejné, prostě všetci kradnou, bude dobré, podvodníky dáme kobra, aby lidi nemuseli trpět skrze karusely. Tohle opravdu žádná komise nevyřeší, souhlasím. Hodně mě pozvedlo prohlášení pana kolegy Laudáta prostřednictvím pana předsedajícího, kdy se tady do toho mícháme Vrbětice. Za prvé, pan Okamura je poslán za Středočeský kraj, za druhé, poslancem jsem tam já a byl jsem tam 8krát a ten problém se řeší. Takže nemíchejme tady jabka s hruškama. Já bych chtěl prostřednictvím pana předsedajícího, panu kolegu Laudáta, poprosit, aby se aspoň styděl. Styděl před těmito lidmi, kteří tam žijí v otřesných podmínkách. Děkuju vám. Dámy a pánové, já tomu nerozumím. Já nerozumím jedné věci, já mám Frantu Laudáta rád, moc rád, já ho znám 30 let, ale prosím vás, Františku, prostřednictvím předsedajícího, tady vznikla z demokratických voleb nějaká vláda, většina v poslanecké sněmovně, a ta si něco umanula, ta většina, a teď tak rozhoduje. Proč se rozčilujete? Vždyť jste to předtím 4 nebo 8 let dělali vy. A byly to blbosti do nebe volající, co jste dělali. My to teď napravujeme. Babiš je z toho nešťastný, šedivý z toho. A vy říkáte pro Krista pána, vy zničíte tuhle zemi. Teď to není pravda, my se o něco pokoušíme, tato vládní koalice. Ne, že bych byl ze všeho nadšený, ale o něco se právě pokoušíme. A historie teprve ukáže a voliči, jestli to bylo dobře nebo špatně. Tak co blbnete a zdržujete? Děkuju vám. Jediná penzijní reforma, kterou vy předložíte, kromě toho, že jste zrušili něco existujícího, je to, co řekl pan místopředseda Babiš.
Je to jednoduché, na důchody buď peníze budou, nebo nebudou. No nebudou, přátelé.